Look at you, I am attracted to you, like the sun to the moon that I've been sweeping when I touch your skin. Take your soul into the wide open space and leave the restricted area so that you can see how we explode like the lights of the dark and how we glow like it will never be the truth of our minds. Jednoduchou branku,
První tři holky, které dají gola, postupují do posledního finálového kola, a to je vědomostní kvíz, takže chlapi, připravte míč a je do židli. Kdo kde a s kým? Fotbal! Gol míč, to je rým. Fotbal! Už jde hostů tým. Fotbal! My víme, co s tím. Olé, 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 vyhrajeme. Samozřejmě, když dáte hlavu, všichni jedno se dá, jo. To bylo kousek, chyběli třeba tím. Tak je to na Terezce? Ne, takže Terezka je hrozce důležitě. Terezka ještě hrozce u sebou. Souvej, hop, vágno, krátký roh, ty další bán, dát si moc. Raz, dva, tři. Blízko, posuneme teda. Jdu tedy dva cílou, nechce. Jo. To není dresivné. To není jiné. Máš se ty lodička, že to vtáhlo. Přicházela finálová trojka města. Saša Lucka Eva. Samozřejmě fotbalista i fotbalista musí. Přijďte se mnou jejich správné odpovědi. Tak Saši, odpovědi Saši. Ale jo. Musí být razí pocha vyznačena. Čáleme bílé barvy. Saša napsala, že ano, není to správná odpověď. Nemusí to být bílou barvou. Hrmeček ne. Vždy být hráč. Poslejdujili na vlastní polovině razí plochy. Saša napsala, že ne. Ale může. Že v pravidlech to je hráč na vlastní polovině, můžeme to vsadit, jestliže se vrací ze soupeřové poloviny na svoji poloviny v pozici. Tak. Hitáky. Předepisují pravidla fotbalu, že musí být kulatý, tak tady se Saša trefila napsala, že ano. Ale. Anketu o nejistřího fotbalistu se vydal 2008. Vsadu, tak Saša se do těch trefila, Iker Casillas. Vsadí se bere tam, kde to trefila je. Trefila i jméno. Celý větší kalosů a to je Kamila, správná odpověď. Mám tě popůjde na sobě. A nejlepší, nebo druhým nejlepším střelcem hráčka v minulé sezóně nebyl Libor Pitlík, ale byl to Čičák. No, kdo byl vsajdu, to je jenom způsobně. U Saši máme tři správné odpovědi. Ale mám právě z něho co vrátil. Ale to už nebyl vsajdu. Tak, Lucka. Také odpověděla, že musí být hřiště ohraničeno jenom bílými čárami. Radím, že hráč také napsala špatně, že hráč může být hráč offside na vlastní polovině na svých plochy, napsala, že nemůže, ale může. Trefila, že pravidla předpisují, že musí být kulatý. Nejistšího fotbalistu vůbec neoznačila. Teďka Lusů se podle Lucky narodila Tereska, což je také špatně, ale trefila Michala Čítku, kde to vychází na jedna, dvě správné odpovědi. Tudíž zatím je fotbalistkou roku Saša a jediný, kdo může připěnout, je Eva. Tak jdeme na ně. Tak bohužel to Kubaru také netrefila a označila, že hřiště musí být označeno bílými barvami. Offside také netrefila.
to je super. Nezrefila bohužel ani ženu za to. Ano, pravidla podle ní nepředepisují, že musí být míč kulatý, to znamená, můžeme rád ještě si to. Ještě u fotbalistu rovněž netrefila. Jirkovi Kamusu nejprve na přiskla Sandru, nakonec opravila na Teresku. A trefila Míšu Číka jako druhého nejlepšího střelce. To znamená, přátelé, když to spočítám, vychází mi, že fotbalistkou roku pro rok 2014 2013, než ten moderální se stává Alexandra Budová. Takže Míša Kaška a Míša Čítek bohužel se do druhého kola nedostanou. Děkujeme za účast samozřejmě. Je to vedno? Takže můžeme. 3, 2, 1. Takže do dalšího kola postupuje Šáfa. Novotný Tomáš Šalonů si dá z Honzouky na druhou třetí postupový místo. A Tomáš je zapracel v příkladě. Teď si to dostáte do třetí postupový místo. Zabrované. 3, 2, 1, 1. A studoval a bydlo, co si budoval. Má máma chtěla, aby země měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom. Teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Víš to? Vidím, ale nevím, co mám povídat. Moje sestra je však strojařina, potkala mě asi omylem. Proč já je na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobilem? Promovaní inženýři, co Šáfa? Já nevím, vole, já jsem tam něco typnul, vole. Kdo je tu inženýr, až sám mi zpívám. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři.
vidíme duel je nejkomplexnějším hráčkem. To jste mu radili, Petě, vy? Já jsem jenom svítil. Takže první otázka, kterou jsem vám přečetl. Smí rozhodčí během dvoučasové přestávky půjčit míč náhradníku na rozcvičení. Tak, Šáfal to je špatně jedinej, ty dva to má dobře. Rozhodčí samozřejmě míč pustit nesmí učit. Druhá otázka, smí si hráč z pole po nařízení pokutového kopu vyměnit místo s brankářem? Tak tady nám všichni odpověděli. Ne. Takže jo. Špatně odpověděl Šafa. Ano, brankář si smí vyměnit místo s hráčem při pokutovém kopu. Třetí otázka. Musí podle pravidel fotbalu rozhodčí vyloučit hráče pomocí červené karty? Takže Tomáš Želvů špatně, nemusí, potřebuje kartu. Peťa Novotný také špatně. Šáfa také špatně. Červenou kartu, stačí, když vám řekne, že vám ji uděluje ústně a musíte opustit 20 kopů. Tak, čtvrtá otázka. Petr Čech se stal fotbalistou České republiky kolikrát? 7x. Tomáš Želvů to netrefil. Napsal 5x. Petr Novotný to trefil 6x. Šáfa netrofil. A tohle jdeme do finále. Kde je Sokol Hradiště? Vzniklo v kterém roce? Byla další otázka. Tomáš Želvů, správně. Petě Novotný, špatně. Šáfa, dobře. První správná odpověď. Správná odpověď je v roce 1958. Je to na stránkách klubu, takže tam se to tam najít. Šestá poslední otázka, zván se rozhodující. Nejlepším střelcem Hradiště týmu C v uplynulé sezóně. Penel. Tomáš Želvů, správně. Jo. Peťa Novotný, správně. Šáfa, správně. Přátelé, z možností Dáda Kénik, Martin Kovář, Luboš Zabloudil a Míra Novotný je Dčko správně. Loňským nejlepším střelcem celého roku. Takže výsledky jsou, přátelé, jasné. Musím říct, že fotbalistou roku 2013 se stává... Máš stejně, vole! Máš stejně! Želvů s Peťou Novotným, což samozřejmě možný není. A pánové si dali rozstřel, to znamená, že nevrátím jejich papíry. Tady budou od sebe jenom druhou otázku. Jo? Já jsem trvá. Tak přátelé, doplňková otázka je, Brian na fotbal má jakou délku? Ano, tak přátelé, je to tady. Oba toho napsali špatně. Což samozřejmě nevadí, protože my budeme brát samozřejmě to, kdo je z nich nejblíž. Peťa Novotný jako brankář je zklamal. On si myslí, že ta brána má 9 metrů. Přátelé, to je špatná odpověď hodně. Fotbalová brána je dlouhá 7 metrů 32 cm. Tomáš Želvů napsal 7,5, to znamená nejblíž. Stává se fotbalistou roku Hradiště.
sérii hudební bude následovat vyhlášení Miss Hradiště. Pokračujeme v programu. V následující chvíli pohlásíme Miss Hradiště. Pro roku 2014. Já bych teda v té Miss Hradiště řekl, že to teda byla hrozná řežba. Přátelé, kdybychom jim vyhlásili 15, ani to by bylo málo. Nicméně museli jsme dospět k jedné osobě a porota, která byla složena asi z 35 porotců na africké regionu. Takže my z Hradiště 2014 a teď poprosím jednoho z porotců, aby mi přijde zapečetěnou obálku. Pánce Lekáši mu říká. Máme, pojď! Obálka se nese a mě jméno my z Hradiště 2014 a vyrozené šerku. Já to je chvilka napětí. To možná překvapení pro mě ne. Mám to v azbuce, ale přeložím. Přátelé, já bych poprosil, aby se na podium dostavila nová Miss Hradiště. Miss Hradiště 2014 a tomu se stává Tereska Fischerová.
See you.